podstatě. Má zájem na tom, aby se to řádně prošetřilo a samozřejmě má zájem na tom, aby se to neopakovalo. My jsme opatřili světelnou signalizací 500 vozů a v tomto roce bychom chtěli takto dovybavit všechny ostatní. Rok a půl od tragédie, tak bezpečnostní signalizaci nemá u Českých drah ještě téměř třetina těchto vagónů. Oběma ženám hrozí až 6 let vězení. Petr Zaplatal, Televize Nova. Národní centrála proti organizovanému zločinu obvinila 5 lidí z dotačního podvodu. Zatkli je před 2 týdny a na jejich účtech zajistili 32 milionů korun. Pravděpodobně pocházejí z trestné činnosti. Policisté pětici podezírají z vylákání dotace regionálního operačního programu Jihozápad na projekt relaxačního a regeneračního centra v Hlubuké nad Vltavou. Podle kriminalistů si přišli na celkem 50 milionů korun. Hrozí jim až 10leté vězení. Policie vyšetřuje úmrtí v hotelu na Pražských Vinohradech. V jednom z pokojů tam odpoledne našli tělo 40letého muže, který zemřel na následky střelných poranění. Podle prvotního ohledání vše nasvědčuje tomu, že spáchal sebevraždu. Na místě policisté našli i dopis na rozloučenou. Aby mohli s jistotou vyloučit cizí zemí, nařídili soudní pitvu. Bývalého ředitele pražské nemocnice Na Homolce Vladimíra Balého pustil soud z nařízeného pobytu v psychiatrické léčebně. Kvali čelí 2 obžalobám z korupce, z jednání se ale dlouhodobě omlouvá kvůli údajným psychickým problémům. Soud mu proto loni nařídil pobyt v léčebně. V pátek soudkyně dostala zprávu od 2 znalců, že jsou se zkoumání Balého stavu hotovy, a tak vydala příkaz k jeho propuštění. Záchranáři spolu s autory